Co si myslíš o předplatných? Uplay jsem zkusil přes prosinec kvůli ano 1800 ta Stadia dala gratis měsíc, tak jsem zkoušel hry ze série Steam World, jsem dost co se předplatných týče. Já mám předplatný aktuálně no, to asi se úplně nepočítá, jako Humble Bundle mám předplatný měsíční. Ale to nemáš vyloženě jako přístup k hrám, ale dostaneš prostě 12 her nějakých. Tak tam mám, teďka aktuálně tam je aktuálně by tam mělo být Ancestors, The Humankind, PC Building Simulator, Song of Horror, to byla dobrá hororovka, Pathologic 2, Warhammer Chaosbane, víte, co jsem si chtěl koupit loni, ještě jsem to nekoupil, to je Diablovka z Warhammera světu, Not Tonight, to je Papers, Please, akorát jsi ten hlídač v nočním klubu. To jsem si chtěl zahrát a koupit, jo. Samý dobrý hry? Paráda. Nebudeme mít nic příští rok, nebo letos na Vánoce na giveaway. Všechno si vezmu. Vampire the Masquerade, nějaký to něco, blablabla. A jinak asi šajze, nějaký hry. Pixelovka. Nějaká. Ale stojí to... Já mám, myslím, že nižší cenu, protože mám předplatný už asi 3 roky u nich, tak mám takový to původní předplatný. Ale stojí to $12 furt, okej. Okay. Tam se to možná liší tím, kolik her si můžeš vybrat za ten měsíc. Ale jo, tohle se docela vyplatí jako. Tohle se jako docela vyplatí asi, nevím, za 12 her. Už jenom 1-2 hry, když si z toho vezmeš, tak asi jako v pohodě. Pak mám předplatný na Origin Access, ale oni myslím, že teďka i na tom, na Steamu, ne? Se dá pořídit. EA Play se to jmenuje teďka, už se to jmenuje Access. On to byl předtím Access Basic, Access Premium a jo, bla bla bla. Ale jo, to je docela v pohodě, ten Play klasický je za 4 eura, což je hezká cena. A to mám já teda, a pak je ten Pro, ten je za 15 měsíčně, to už je docela jako... Tam jsou ale výhody ve stylu, že můžeš hrát úplně ty nejnovější hry, co oni vydají EA, neomezeně. Tady můžeš hrát 10 hodin. Jo a 10 dní před spuštěním dokonce. Okej, tady baví. Každopádně, jako docela, kde se dostanu do knihovny? The playlist? Za ty 4 euro je to pěkný. Já to mám hlavně kvůli Battlefieldům, občas si zahraju, a teďka hlavně Battlefrontu, Star Wars. To, co jsem teďka zase začal hrát, jak jsem koukal na Mandaloriana, tak jsem to zase začal, sám vždycky na pár map zajdu her, ale jako Battlefieldy tam jsou se všema mapama, DLCčkama, takovýma nesmyslama, Jedi Fallen Order, nebo Jedi Fallen Order, Command & Conquer tam byl, a spousta dalších her tam je, jako Titanfall, Tropico 6, člověk může zahrát, Bomber Crew, myslím, že FTL tam je dokonce, taky City Skylines možná, nevím. Jsou tam nějaký starý hry. Jako nepřidávají, je tam, jo, Into the Breach, Dead Cells, Worms, Escapist for the King, FTL, Slay the Spire, Frostpunk. A jsou dobrý hry. Ten Uplay, to předplatný, to mě nějak nezaujalo, to nemám, to jsem neskoušel ani. This War of Mine tady je, Moonlighter, Vampire, Dead Space, série, Trine, Mass Effecty vlastně tady jsou všechny, že jo, v rámci toho, Mirror's Edge, Beholder dokonce, jsem si ho nemusel kupovat, jo. Vždycky já koupím hru a pak zjistím, že ji mám nějakým předplatným, no.
Ano, všechny ty DLCčka do Battlefieldu, Need for Speedu a takové věci. Jako, jo, to je za 4 eura hele měsíčně, jako, i kdyby si to předplatil na měsíc a zahrál si to aspoň pár her, tak jako, je to fajn, tohle je fajn, co mi líbí. A jak nevím, no, Xbox ještě mám předplatný, ale to mám teďka to zkušební jako víceméně, kdy zaplatíš 26 korun vlastně a máš 3 měsíce. Sport tady je, ano, sport. Simsy tady máš. Samozřejmě ne se všema úplně DLCčkama, to ti nejde zase, zas tak hodný nejsou. Populus tady je. Peggle. Ježišmarek, kdo by nechtěl Peggle. To je nejdůležitější hra tady. Superhot, to je skvělá hra. Superhot. Co jsem teďka hrál Superhot, ten Mind Control Delete. Ještě jsem to nedohrál, že to dlouho nehrál. Srpna posledy. Ugh. A to je fajn. To je sranda, jako na chvilku to zapne člověk. Dobrý. Ve virtuální realitě to musí být neskutečná jako sranda. SimCity tady je, Plants vs. Zombie, jo, tady je spousta her. Tohle se vyplatí za 4 eura, celá taková, tahle knihovna prostě dostupná. Jak se říká, nekup to. Xbox Game Pass se vyplatí, určitě. Minimálně ten klasický. Ale je tam akce, že si můžete vzít prostě ten Ultimate na 26, za 26 korun na 3 měsíce v podstatě. Teď tam přidali Mangas, no, kdo by to nechtěl, že jo. Co se tam nově, to je to Until the End, Monster Train teďka přidali, Call of the Sea, to vypadá zajímavá jako příběhovka, Mangas, Man of Medan, Gears, Greedfall tam je nový, Starbound, Plague Tale a pak už to jde podle abecedy. Jediný rozdíl teda, myslím, že vůči tomu EA, je, že u EA mám takový pocit, oni furt přidávají hry, ale nevím, jestli odebírají hry z toho seznamu. Nevšiml jsem si, že by tam něco jako mizelo. Kdežto u Xboxu, toho Game Passu, tam prostě pravidelně vyřazují hry a přidávají nový. Takže Ty kokos, já začal hrát This War of Mine a mám z té hry občas srdce až v trenírkách nebo v chvilku, vyber si. Jo, já z This War of Mine teďka taky nějak v nejbližší době plánuju. Takže na to bychom se taky mohli podívat. Jo, hlavně oni teďka nějak spustili ten cloud, něco jako Stadia. Takže pomocí mobilní aplikace, když můžete nastavit nová herní upozornění, procházet knihovnu, hrát hry z cloudu. Na mobilním telefonu nebo tabletu s Androidem. Takže oni to mají něco podobné jako Stadia. Takže můžete si propojit, myslím, že by to mělo jít, si propojit telefon s televizí a z telefonu streamovat tu hru na televizi a hrát přes cloud. Proč ne? Jo, tady jsou třeba Ori, tady je spousta her. Ark tady je, Astroneer. Jo, jenom tady bych byl možná třeba u některých her trošku jako opatrnej. Ve smyslu, že vyřazujou v nějakým intervalu ty hry, tak jako třeba rozjet si tady Ark a pak vám ho vyřaděj, nevím, jestli tady zůstane nebo zmizí nebo co. Ale spoustu her si tady já vyzkoušet nebo i dohrát. Carrion je krátká hra relativně, co může zahrát. Broforce tady, Karto, to se mi líbilo, to jsem chtěl zahrát. Taková minimalistická, krásně namalovaná hra. Logická. Takže by mi to strašně nešlo, ale pěkná. Cities, Cluster, Truck, Celeste, Company of Heroes, Crusader Kings 3 tady je, Dead by Daylight, Dead Cells je taky všude. Tady ty Descenders, tady jsou ty kola, ještě ta druhá hra, jak jsem to hrál, to tady taky s těma kolama ruskýma. Deep Rock, Galactic, Don't Starve, Doom tady je, ten přidali teďka nedávno. To novýho, Doom. Endless Space, Europa Universalis, Paradoxovky tady jsou, For the King, jo, takže jako tohle se vyplatí. Ty dvě, UA, Humble Bundle, ten měsíční, si myslím, že jako taky není úplně marnej, ale myslím, že jako co se týče, pak plná hra měsíc, nebo plná cena za měsíc u toho Xbox Game Passu je 119 korun u toho základního a pak je ten
jako ten lepší, ten premium, nebo co to je, a to je za nějakých 300 něco korun.